Takže čau, já jsem Martin Kolář. Chci se zeptat, kdo řešíte nebo jste řešili nějak důkladněji obrázky nebo spíš na webu, kde máte hodně obrázků, typicky e-shop. Kolik z vás? OK. My jsme měli takový historický problém, že jsme vždycky pro nějakou část webu udělali nový rozměr obrázku, který se vygeneroval. A tím jsme jako dospěli k tomu, že máme prostě na detailu produktu, u akce, u varianty, v galerii, prostě všude strašně moc různých variant. Dokonce i nějaký sdílecí blbosti k tomu jsou a došli jsme jako k šílenému číslu, že máme 18 různých variant obrázků. Přitom všechny jsou vlastně úplně stejný, jo. A začali jsme to řešit z toho důvodu, že jsme potřebovali trošičku odlehčit serveru, takže jsme se rozhodli přejít s obrázkama na AWSko. A to se chci zeptat, kdo z vás používá AWSko nebo nějakým způsobem. OK. Jo. A taky jsme zjistili, že při tom průchodu člověk, když chce koupit jeden produkt, tak když ho uvidí na homepage, uvidí ho na výpisu produktu, na detailu, v objednávce a tak dál, tak si obrázek stáhne, ten prakticky stejný obrázek stáhne 8x, akorát v různých rozměrech. Takže jsme si řekli, že uděláme takovou čistku a řekli jsme si tady těch 5 rozměrů, což nám přišlo jako nejrozumnější. Bude to i co se týče jakoby, řešený konečně s retinovými displejema. A u toho posledního rozměru jsme se teda jenom rozhodli, že bude v poloviční kvalitě. Samozřejmě není všechno tak strašně hezký. Tady máme 5 různých rozměrů. A pak nám bohužel přišly ještě 2 rozměry, což jsou výpis produktu, respektive product box. Tady jsme museli udělat ještě další 2, což je teďka 7, což je docela dobrý oproti těm původním 18. A ještě jsme museli udělat 2 sdílecí rozměry, což je taky blbý, ale většinou tenhle rozměr člověk uvidí na Facebooku a tam je to trošku zpracovanější. Když jsme to sečetli, tak jsme zjistili, že při tom průchodu, jak byl ten původní průchod, tak teďka člověk stáhne 3 obrázky. Většinou stáhne těch 100 na 100, 200 na 200 a 400 na 400. Pokud má retinu, tak se to násobí. To jsme se dostali k tomu, že, já to ještě spočítám radši, že jsme tady měli 5, 2 a 2, takže to máme 9. A teď se děkuju. Kdo z vás používá webpéčko? OK. Díky tomu přechodu jsme se rozhodli i proto připravit se, že budeme používat webpé obrázky. Nechci říct, že používáme, ale jsme na to připraveni. A zároveň s tím používáte někdo SVG placeholdery? To už je lepší. A zároveň jsme s tím mysleli i na tady tuhle možnost. A teď si dáme takovej trošičku boj. Srdce set nebo picture element? A nějaký důvod? Je to blíží k semantice a tam pro mě teda jsem přesná tedy. Že ti stěhuje iba prostě tu dávou velkou obrázku, kterou potřebuješ, že ti stěhuje iba jeden obrázku. To dělá picture taky. No. Mhm. A já jsem přemýšlel, já jsem si teda vybral picture element, ale hlavně z toho důvodu, že se mi líbilo, že když člověk dojde, SRC set má jednu nevýhodu, když člověk něco udělá s tím prohlížečem a typicky přetáhnete okno z neretinového displeje na retinu nebo otočíte displej nebo cokoliv, tak SRC set vám nepřinačte ten správný obrázek, když to picture element ho přinačte. A mně se teda u picture elementu líbil víc ten zápis, ale je to samozřejmě jako podpora je pořád stejná. Jo, a to je všechno. Doufám, že jsem stihnul 5 minut. Jo, počkat, ještě chvilku.
5 minut. Dobrý. Děkuji moc krát.